I letos oslavili ústečtí seniori svůj svátek ve velkém. Tradiční společenská akce Svátek seniorů přilákala v úterý 1. října do Domu kultury v Ústí nad Labem velké množství návštěvníků. Jako každoročně tady nálada úžasná, letos se sešlo tolik lidí, že se museli předávat stoly a otevírat balkony, to už se nám dlouho nestalo, takže já to cítím jako velmi vydařený večer. Já bych jim přál to, co přeju tatínkovi a dalším. Já bych jim přál hlavně hodně zdraví. A tím zůstává radost ze života a tím zůstává chuť do toho něco tvořit, aktivně žít, protože to je to důležité. Celou akcí provázela moderátorka Alena Skálová. K tanci a poslechu zahrála oblíbená kapela Oli a zaspívala i zpěvačka Petra Janu, která vystoupila se svými největšími hity. V rámci Dne seniorů byly vyhlášeni i vítězové každoroční soutěže seniorů Sen Art. To je něco tak nádherného, co ty seniori umí vytvořit. A jestli něco senior dneska ocení, tak to je, když někdo řekne jeho jméno a vy opravdu něco umíte a to ocenění dostane. Mně se tam líbila samozřejmě ta grafika, což je Ulička v Novém Boru. Výhercem literární soutěže se stala paní Alice Urbanová. První místo ve výtvarné soutěži získala paní Zdeňka Malá a v soutěži ručních prací zvítězila paní Ludmila Hodková. V letošním roce byla udělena i zvláštní cena za koláž. Tu obdržela paní Jiřina Marková. A za nejlepší fotografii si ocenění odnesla paní Alena Krejčová. Ta soutěž je úžasná. Já teda obdivuju všechny organizátory této soutěži, jak to krásně zvládají a hlavně takový vztah k těm důchodcům mají krásný, což v dnešní společnosti nezaznamenávám, že by to tak bylo v celé společnosti, že by ten vztah k důchodcům byl hezký. Ale tady to opravdu je, tak to patří velké poděkování všem. Pro regionální televizi Ústecko, Renáta Filipi.